Tak radšej do Chorvátska, že Vládsko, že nie je škaredé, ale... Ne, to ja som byl v Vládsku, byl som aj v Burgasu, aj v prvom, dívej sa, samý písek, voda, kalná, sama, my sme tam měli ty medúzy, to tam bylo, no to sa mi tam vůbec nelúbilo. Teďka je řasy, tam třeba byl příliv, tam byl na pláži plno řasu. Oni to buldozerama normálně zhrabovali, zhrňovali nahromady. Řasy buldozerem. Ano, z pláží. No, teď normálně přijde tolik řasí, tam se navedlo, tolik tráv všelijakých, také hromady, to bylo aj 3 metry vysoké. Bohužu, 120. Ne, 80. Jo, natočí, dívej se. Škaredé. A tak... autem tam jedeš vůbec, za to, ta cesta nestojí za to taká daleko. Tam není nic pěkného. Ale je, ale mám Luba přestal mluvit teďka, jak točil. Ľudia chodia preto aspoň od nás, že lacnejšie vraj. Ne, to bývalo, že tam bylo strašně lacino. To bývalo, už tam, že to už tam stalo zvěcený. To bývalo, to máš pravdu, tam zvěcený. Keď si pomyslím, že... Jenomže co z toho, že si koupím chleba za to, co u nás, když to mám kalné moře, jo. To je to, co říkám já. To dám radši 2krát za chleba a budu mít takové moře, takové čisté, krásné. Nesnáším kalné moře. Ale tak, že jsou tam větší vlny. Věž. Tak nevím, že je na tom pravdě. Že Židu. jsou také vlny. Židu. Tady jsme zažili také pěkné vlny. Spolu asi loni nebo předloni a taky říkali, že tam do někdy jestli černý prapor a nesměli vůbec nikdo do hory. Jo, ano, tam byly správně, tam byly ty praporky, ano, teďka, tam byly ty praporky. Vlny a potom, že se ní kopali, no ale... Boli sme, Tam 2007 sedí sa nechal pravda. Nabírajú, niekto strčí do hory. Koncom srpna boli sme na víkend v Lido di Jesolo. Kamarát nás. To je v Anglii. Nie, severné Taliansko. 25 kg či 40 kg? 25 kg od Benátov. Ale pláž, piesočná, krásna. Pozrieš tu, rovina, pozrieš tu, rovina, pre tebou horizont, rovina, za tebou, rovina. Piesok všade, ešte večer som šiel na záchod a piesok som si vyťahoval. Aj keď som sa osprchoval, všade piesok, vo vlasoch, v ušiach, v hube, v nose, všade. A když ne vítr nafúka. Nie tam v kempe piesok. Tak. Po cestách zafúka vietor. Máš kilometr od mora a piesok, hej? Tam písek taky byla za všude. Ale proste. Ano, také to není zrovna nejpříjemnější.